vás všechny zdravím. Jsem tady za Mladý zelený. Chci dodat, že Evropská federace Mladých zelených, jejich součástí jsou katalánský Mladý zelený, vydala stanovisko, ve kterém odsuzují policejní násilí a postoj španělské vlády k situaci. Federace Mladých zelených chce, aby měla tato společnost, katalánská společnost, právo na sebeurčení a svobodu. Chci dodat, že to, co se tam stalo, rozhodně nesouvisí s demokracií, není to vůbec podobný žádný demokracii. Naší zbraní je solidarita. Díky moc.